Vary. Mě řekli holedeč u Měcholu. No, tak si to rozebral. No. A to máš úplně mimo. Jsme to celý objížděli tady na to. Vesnice, jaká železná, pak nějaký chlap nás poslal nějaký roztržaný silnici, že se tam nedalo projet. Tak jsme se museli vracet. Mají tam vůbec krám? Jo, prej 2. Jo. A hospodu. Tak to je vesnice taková, jo. Ještě jednu si dáš? Přesně. Dej si tam. No, jasně, pěkná. Velká docela bych řekla. Nechci, fuj, tam plus. Víš? Že je velká. Zóna uklízená. Vás to domů vidíte. Že to nemají hotovo. No a kolik mají místností? Tak to jde. Napísala. Dej si. Tak to jde jako zase. A kolik budou platit? 4 000 nájem plus poplatky vyjde to plyne přes 5 000. Tady měla paneláku 2 plus 1, platila to 10. Vydali peněz. Tak to odešla, já hlavně kvůli to jsem taky. Tak to platila hodně. A ona chce taky, aby Kačena měla svůj pokoj. Angela taky. Kačina nebude mít stejně svůj pokoj. Jak to? Protože tam není tolika místnosti, mají ložnici, obývák, Andula pokoj a kuchyň. No tak si to nějak s Andulovi. To mám na Marca, malý pokoj Andula. Tady to bude snímané, tam. Máš půlku tady z toho, tak jdeš to.